Pane Kautman, mějte rozum. Řekne náš. Neblázni, vždyť na to čekají. Bojím. To pak. Tady je nějaká pohřební nálada. Budeš tam mít veselo. Všude by se i henleinovský plakáty Čech Gottwald nebude v německým Chebu mluvit. A pan poslanec Wollner se dal slyšet, že Gottwald se dostane do Chebu jen přes jeho mrtvolu. No, snad nedopadnu jako ten Waldstein. Sehnsucht verlangen, Himmel und Nacht überschwillt.